přístroj IDS jsme pořizovali před 3 lety, protože jsme chtěli zautomatizovat biologickou léčbu. Do té doby jsme prováděli stanovení hladin biologik i protilátek proti nim ELISA metodou, což je manuální metoda a přináší zde riziko určité chybovosti. Tím, že se to zautomatizuje, tak se to zrychlí, zpřesní. I kvalita reagencí, zvlášť teda u protilátek proti biologickým preparátům, jsou na přístroji IDS daleko lepší. Od vkládání vzorku máme první výsledky už do 40 minut. Plně automatizované přístroje určitě sebou nesou přínos v tom, že už není veškerá tíha na tom člověku. Může se spolehnout na to, že některé kroky ten stroj udělá za něj a nemusí se soustředit každou chvíli na každý krok své práce. Nese to menší riziko nějaké chybovosti a zároveň to snižuje dobu odezvy jeho výsledku. Oproti jiným metodám je metoda na platformě IDS pro monitoring biologické léčby přesnější a citlivější a osvědčila se nám hlavně u metod s velkým objemem vzorků. Tak kromě bioléčby, která je tedy gro tohoto přístroje, jsou to také například alergeny. Co se asi týká toho portfolia, tak myslím si, že v rámci těch alergenů má pokrytou poměrně širokou škálu. Nejsou to vlastně jenom potravinové alergeny, ale jsou například také inhalační, což si myslím, že je velká výhoda. Servis zcela bezproblémový, výborná aplikační podpora, kdy se snaží velice profesionálně i rychle vyřešit ty naše požadavky.